tak si běhne Dream Team a při křížci. Byli tady vedle mě a po cestě si sem oplácli a pokud tady teda jsou ještě borci, třetí místo borci, kde pak jste, nikoho nevidím z borců, jsou tady jedno borci, skvělý, nazdar, jo, tak pojďte vedle mě. Děkuji kolegům tady asistentů, rozdávají ceny, třetí místo borci, první místo Ačka. Kde pak Sováčka? Nevidím, super, díky, mám trošku rozostřené vidění. To jsou tady všichni, pojďte do kruhu. Ještě jedno, velký protest pro nejmladší kategorii do 12 let. Na třetím místě borci, na druhém teenagery, na první máčka. Na druhém místě Terminátoři. Jsou tady mančovťáci a Terminátoři. Skvělý. A první místo. Aligátor! Poběžte za náma! Hezky chlapi, dobře, gratuluju, dobrá práce. Ženy, jdem vyhlásit kategorii žen. Na třetím místě od sporáku pryč, třetí místo. Výborně, gratuluji. Hezky, dobrá práce. Skvělé. Druhé místo, Beagles, poběžte! Gratuluji, hezký holky, skvělý.
A první místo, nulová životnost, jde pak vás má. Výborně, Štětka, skvělé, dobře holky, dobrá práce. Úžasný. Druhé místo Big Ross, první místo nulová životnost, velký potlesk a děkujeme za účast turnaje, byli jste úžasné. No máme tu kategorii mužů, poslední kategorie a pak teda ještě šestky a trojky, takže bacha na to, šestky a trojky a my to proložíme, tu kategorii mužů, ať si chvilku počkaj. Tak poprosím, aby sem přišel nejlepší střelec šestek a nejlepší střelec trojek. Já jsem si nezapamatoval jména, tak vás poprosím, abyste mě zopakovali, pojďte sem, nejlepší šestkář. To je trojkář nejlepší, viď? Prosím tě, jak se jmenuješ? Takže Tomáš, ještě příjmení, Tomáš Novák z Děčína. Z Děčína, Tomáš Novák až z Děčína přijel. Není to tak daleko, já vím, ale přijel z Děčína. Vážil tu cestu a vyplatil se mu to, vyhrál totiž trojky. I když jsem říkal, že se ani jednou netrefil, tak on se pak trefil třikrát za sebou a vítězil. Já ti moc gratuluju, užij si cenu. Práce. Chceš taky představit, jak se přesně jmenuješ? Daniel Wong. Z Vansdorfu. Černý humor. Černý humor, potles pro černý humor. Nevidím, ale slyším. Fajn, hezky. Ještě někdo přijde? Jste všichni? Nepak jsou pičáci. Gratulujem. Hezky, gratuluju. Dobrá práce. A první místo v druhém turnaji 8. ročníku letní streetballové ligy Šluknovska 2020 získává... Nespletli jste se. Tým s názvem, taky divný. Frolíke Krtek, pojďte sem, už se to provařilo. Gratuluju. Nepolej mi hlavu, ta by dlouho schla. Takhle vidím, tady dolů vidím, ale jinak nic jiného nevidím. Čau papi. Dobrý, užili jste si to? Dobrý? Skvělý.